chodím ke každé volbám, čili určitě bych přišel i k referendu a hlasoval bych pro zachování nádraží v centru. Stanice Brno, hlavní nádraží. Brno je prostě po Praze druhý největší město. Někteří říkají dokonce, že to je největší město, protože Praha je kraj. A tudíž spojení mezi těmi dvěma městy je věc, kterou řeší obě dvě ty města. A když se dneska bavíme třeba o, nevím, vysokorychlostní trati, kterou prosazují vlastně obě dvě ty radnice, my máme v územním plánu Brno taky, pokud vím, tak je to něco, co vlastně je velká investice. Jejímž cílem je to, aby vlastně ta železnice byla jako konkurenceschopná v čase pro lidi, kteří váhají, jestli pojedou autem, autobusem nebo vlakem. Aby se ta investice vyplatila, tak rozhodují potom i ta docházková vzdálenost do toho centra. A to nádraží v Brně má výhodu, že je prostě v tom centru, takže tam prostě rozhodují ty minuty, jestli ta investice má smysl nebo ne. Bez soutěží nemá vlastně vůbec smysl žádnou větší stavbu realizovat. Zvlášť ne veřejnou, protože ty veřejné stavby jsou takovým jako jednak výkladní skříní toho města, jednak dávají nějakou laťku tomu soukromému sektoru a jeho výstavbě. To, k čemu vlastně došla ta situace teď třeba s výstavbou metra D, tak je něco, co se jako nesmí ani analogicky tady nějak opakovat, jo? Protože máme prostě zastaralý stanice, který až se postaví, pokud se postaví, jakože doufám, že ne, třeba za 10 let, tak už budou jako úplně anachronický. To nádraží je dobrý jakoby v tom, že já tady strávím vždycky jenom tak asi 3 minuty, když jdu na ten vlak nebo když z něj přicházím. A to je proto na rozdíl od Prahy, že tady jsou třeba pokladny, tam kde mají být pokladny a nejsou tam místo nich v obchody jako v Praze. Takže mě na tom nádraží baví, že tam je všechno na svém místě.